Ahoj, lidé dobří. Pokračujeme ve čtení z Písma svatého. Kniha Kazatel. Životní zkušenosti. Já si na to trošku posvítím. Mrtvé mouchy způsobí, že mastičkářův olej páchne a kvasí. Stejně působí špetka pomatenosti, je-li ceněna víc než moudrost a čest. Moudrý má srdce na pravém místě, hlupák na nepravém. Pomatenec, i když jde po cestě, je bez rozumu, o každém však říká, to je pomatenec. Zvedne-li se proti tobě vladařova nevole, své místo neopouštěj. Mírnost může zabránit velkým hříchům. Zlo, jež jsem pod sluncem vydal, je omyl, němuž dochází u mocnáře. Na vysoké místo se dosadí pomatenec, kdežto schopní zůstávají sedět dole. Viděl jsem otroky na ořích, kdežto knížata, jak otroky chodit pěšky. Kdo kope jámu, spadne do ní. Toho, kdo strhává zeď, už tkne had. Kdo láme kámen, přichází k úrazu. Kdo štípe dříví, je přitom ohrožen. Stupí-li se sekera a nenaostří-li se znovu, je nutno víc napnout síly. Užitečná a prospěšná je moudrost. Už tkne-li had, dříve než byl zaříkán, zaklínač pranic neprospěje. Už se pomalu blížíme ke konci, tak budeme přemýšlet, kterou část budeme číst příště. No příště, až tohle tady dočteme. Tak, lidé dobří. Mějte se hezky.